Peťo, pak budeš tady, jo? V rohu. Peťo, my se potkáme, co nějak. Ty vole, teď mi to vůbec nejde. No to si děláš, protože. A přijede mi, vole. No tak to je vaše, už je otečná, no. To je vidět, já jsem stále na analýzu. Pičo, tady to kouře. Ty pak padělal, jsem nebyl. Minuty do konce jízdy. Závod mezi sebou. Tady to kluže jako svině. 3 minuty do konce jízdy. Taky stejně, jak je někdo potkám, ty vole. Máro, no, je za chvíli. Jiřík? Zavolil se dlouho. Jo, tak ono, ty vole, ono to nemůžeš hrnout, ty vole, tady na tom. Jdeš dobře. Tam bude chvíli, tak jo. Ale zatím je to pohoda, protože... No to prdele. Vyby to. Mě to přeplo do vybitního. Díkol dal. Daj mi to prosím tě. Jo. Děkuju.
to dojedu v klídečku. Konec 1, konec 4.